Na čtvrteční dopoledne byla svolána Bezpečnostní rada hlavního města. Ta se zabývala současnou koronavirovou situací v Praze. Primátorovi se nelíbí takzvaný vládní semafor. V něm je hlavní město označeno jako jeden z nejvíce zasažených regionů. Podle Zdeňka Hřiba je ale na tom celá řada okresů mnohem hůř. Naopak semafor zohledňuje především jiná hodnotící kritéria. Že tady dochází k vysoce dispergovanému výskytu nákazy v definované oblasti nebo nová ohniska s rizikem komunitního šíření, ale není tam vlastně žádné číslo, o které by se dalo objektivně opřít. Díky tomu si myslím, že toto je zásadní problém tady toho skórovacího systému. Praha tak bude k semaforu ministerstvu zdravotnictví zasílat připomínky. Vedení metropole také zrevidovalo zásoby ochranných pomůcek. Ty by měly vydržet zhruba na měsíc až dva. Řešily se také opatření v pobytových službách pro seniory. Ty se v tuto chvíli nijak zpřísňovat nebudou. V těch rizikových skupinách, jako jsou například seniori, křehcí seniori s nějakou chronickou nemocí, která může být negativně se promítnout do průběhu onemocnění COVID, tak v této skupině je zatím šíření toho COVIDu vlastně poměrně nízké, což je výborná zpráva pro nás. Podle ředitelky hygienické stanice hlavního města Prahy by se na podzim měly roušky vrátit do všech prostředků veřejné dopravy. Ten začátek toho opatření určitě bude ovlivněn tím výskytem. Pokud nám výskyt bude stoupat, tak budeme tlačit na to, aby to bylo co nejdříve. Pokud nám výskyt bude klesat nebo bude stagnovat, tak vyčkáme, až ta situace bude optimální. Podle Jágrové by se měly začít roušky nosit nejspíš v září. Lukáš Kubát, Televize Praha. Po úvodním proslovu, kterého se kromě zástupce investora, zástupce zhotovitele stavby, hejtmana Pardubického kraje a starosty Letohradu zúčastnil také ministr dopravy Karel Havlíček, přišlo na řadu slavnostní přestřižení pásky. Tím byl zrekonstruovaný železniční uzel oficiálně předán do užívání. Poté už následovala prohlídka stavby. Je tady úžasný podchod, který vlastně spojuje dvě části obce. Jsou zde nové perony, co je důležité, je to i pro osoby, které mají prostě nějaký handicap, což je taky důležité v současné době. Postavilo se k tomu krásné malé sympatické parkoviště. Moc se mi líbí i ten navigační systém. Vlaková stanice se začala rekonstruovat v březnu loňského roku. Velkou zkouškou pro zhotovitele stavby byly bez pochyby i letošní jarní měsíce. Jsme netušili, co nás čeká, ale myslím si, že jsme se snažili vytvořit jako firma těm lidem tady na stavbě takové podmínky, za kterých mohli dokončit tohle dílo i v tom termínu, který, jak říkáte, byl šibeniční, ale povedlo se a jsme rádi. Musím pochválit stavební firmu a sám považuji za nádraží velmi povedené. Mám radost z toho, že bude bezpečné i pro starší lidi, že jsou zvýšené perony. A největší radost mám z podchodu, který propojil Letohradskou a Kunčickou stranu. A právě na Kunčické straně vyrostlo také díky financí města nové parkoviště. Vše se povedlo zrealizovat v rekordně krátkém čase. Si zaslouží velké díky té přípravě, protože skutečně projektanti se semkli a udělali to co nejrychleji. A ten harmonogram, který byl stanoven, byl velmi smělý a ono to vyšlo. My jsme to tady zahájili v loňském roce v březnu. Je vidět, že když se vysoutěží kvalitní dodavatel, který je dokonce z našeho regionu, tak se ukazuje, že i stavba může být poměrně rychle provedená. Pokud mám informace, tak ty termíny, čili plán organizace výstavby byl nastavený tak, že opravdu byl poměrně šibeniční. Na druhou stranu je vidět, že všechno bylo dodrženo. Už teď se ale začíná mluvit o rekonstrukci výpravní budovy. V současné době se už dodělává záměr, který je přípravou pro zadání projektu. Chtěl bych to do měsíce říjen mít všechno schválené a zadat projektovou část a v příštím roce v létě nejpozději v tomto období nebo srpen září zahájit tu rekonstrukci. V rámci ní by mělo dojít například k přestavbě toalet nebo k rozšíření prostoru pro cestující. Charita Zlín ve spolupráci s Asociací poskytovatelů sociálních služeb České republiky uspořádala pro pracovníky z této oblasti vzdělávací kurz, ve kterém si na vlastní kůži vyzkoušeli projevy stáří. Po návštěvě Centra denních služeb pro seniory si měli možnost vyzkoušet například gerontooblek. Kdy skutečně byli zatíženi od nohou přes ramena, ruce, až po vybavení sluchátek na uších, které, jak všichni řekli, byly velmi nepříjemné, protože pískali a byly také do vybavení ještě brýlemi, které simulovaly nějakou zrakovou vadu, která je, řeknu, ve stáří nebo v pokročilém věku může být i běžná.
Dále si mohli příchozí vyzkoušet speciální rukavice, které simulují třes rukou. Pro pečovatele to byla velmi cenná zkušenost. Mnozí z nich si totiž něco takového vyzkoušeli úplně poprvé. Tady to je úplně úžasná zkušenost, protože když hlava chce a to tělo opravdu nemůže, tak to je náročné. A myslím si, že každý by to měl zkusit, aby v sobě probudil nějakou tu úctu a respekt k tomu stáří, že to opravdu je náročné. Pozvání na akci přijala také radní Michála Blahová, která má ve Zlínském kraji na starosti oblast sociálních věcí, neziskového sektoru a rodinné politiky. Jako člověk, který se pravidelně setkává se seniory, tuto zkušenost velmi ocenila. Každý projektant, který bude projektovat jakoukoliv stavbu, kdyby se nedržel jenom norem, ale skutečně si oblekl gerontový oblek, vyzkoušel si tady ty možnosti i tady vlastně ty brýle, které vlastně jsou simulované, ten zhoršený zrak a případně i vlastně projel to, co projektuje, i na různém typu invalidních vozíků, schodítky, tak se taky domnívám, že ta situace právě pro ty, kdo má zhoršené fyzické schopnosti, by byla lepší. Přestože jsou pracovníci v sociálních službách velmi empatičtí, žít se do role svých klientů je někdy opravdu náročné. Ani pomůcky, které mají příznaky simulovat, nedokážou přesně napodobit stárnutí. Projektu pamětních míst, laviček, bývalého prezidenta Václava Havla přibyla další lokace. Na Chebském náměstí bylo v pondělí 27. července slavnostně odhaleno 37. místo pro dialog dle projektu bývalého velvyslance České republiky v USA Petra Gandaloviče a architekta a designéra Božka Šípka. Cheb se tak stal druhým místem v kraji po Karlových Varech, kde lavička Václava Havla stojí. Na pořízení se složili dárci prostřednictvím sbírky vyhlášené komunitním a osvětovým společenstvím Cheb. Výběr místa nebyl náhodný. Je tady právě proto, že tady na tom náměstí vítali nadšeně Chebané v roce 90 pana prezidenta v březnu roku 90 a myslím si, že právě tady ta pravá strana toho špalíčku začne ožívat a budou se tady dít věci, protože tu je lavička Václava Havla. Sbírku jsme vyhlásili v březnu 2019, takže to je zhruba rok a půl od toho času, což je z mého pohledu velmi rychlé. A ty reakce byly velmi jako rozporuplné, ode zdi ke zdi. Spoustu nadšených a spoustu velmi jako nenávistných, pro mě nepochopitelně nenávistných reakcí. Ale vlastně mě těší to, že jsme to opravdu dali ze soukromých darů, že jsme nepotřebovali žádné veřejné peníze. V úvodu akce zahrálo trio složené z hudebníků Západočeského symfonického orchestru Mariánské Lázně. Poté již došlo k odhalení lavičky, kterou tvoří dvojice židlí a stolku obepínajícího strom se známým motem Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. S projevem vystoupil starosta Chebu Antonín Jalovec, který vyzdvihl význam místa a jeho duchovní hodnotu. Největším problémem toho regionu není ekonomika. Největším problémem je duchovní vypravost. To je největší problém. I proto odsud ty lidi odcházejí, i proto se tady spousta věcí nedaří, nebo se daří hůř než někde třeba na Jižní Moravě nebo v Jižních Čechách. A tahle ta lavička, ono jejím odpůrcům nejvíc vadí, že se jmenuje lavička Václava Havla, ale to je ta největší přidaná hodnota. To je to duchovno, které s ním vlastně přichází. A to je to duchovno, které malým pramínkem cítí tu duchovní vyprahlost celého tohohle regionu. Protože když je region duchovně vyprahlý, tak tam lidé jenom bydlí. Ale nejsou tam doma. Já věřím, že alespoň my už tady doma jsme a že i ta lavička přispěje k tomu, že se tady trošičku víc budou cítit doma další lidé, že se naše město stane domovem svých obyvatel, ne bydlištěm. A za to vám moc děkuju a především paní Polákové. Ředitel knihovny Václava Havla, který působil jako tiskový mluvčí a poradce prezidenta Havla, zazpomínal na vztah bývalého disidenta obecně k pomníkům. On si nepotrpěl na takovou tu historickou pompu na pomníky, kterým se lidé chodí klanit a tak dále. A víte, v jaké žijeme době, dneska ty pomníky, bejt pomníkem dneska není jistá existence. Jo? Ono to, spoustu lidí ty pomníky iritujou, spoustě lidí vadí, některé právem, některé méně právem a tak dále, ale tahle myšlenka, kterou poprvé pojal přítel Václava Havla a
výtvarník Bořek Šípek je o něčem jiném. Je to o dialogu, je to lavička pro dva lidi, je to o místě k zamyšlení, k výměně názorů, je to o místě, kde si můžeme na chvilku zastavit a říct si, jak na tom vlastně jsme, proč tady vlastně jsme, jaké hodnoty vyznáváme a tak dále. Je to lavička neobyčejně demokratická. Nemusí si k ní sednout jenom obdivovatelé Václava Havla, mohou si k ní sednout i dva lidé, aby si stěžovali na Václava Havla, nebo jeden obdivovatel a jeden stěžovatel, a můžou si spolu navzájem povídat o tom, proč mají názory takové, jaké mají. A to všechno pomáhá společnosti, to všechno pomáhá nám žít jeden s druhým, protože jedním z hlavních problémů dnešní doby je, že lidi spolu přestávají mluvit. No? A že spolu mluví jenom ty, co spolu souhlasejí, a pak zase ti, co souhlasejí o něčem jiným, ale mezi sebou už se nedomluví, a z toho vzniká spousta problémů a spousta potíží. Takže tohle je místo, kam se může posadit každý, je to místo, kde se může zamyslet každý, a co si myslí, to už je jeho věc. Po slavnostním přípitku využila řada účastníků místo k fotografování. Přednostně pro dárce bylo poté od 18 hodin připraveno premiérové promítání snímku Havel od režiséra Slávka Horáka. Hokejový klub HC Bobři Valašské Meziříčí uspořádala pětidenní příměstský tábor určený malým sportovcům do 12 let. Vzhledem k tomu, že ledová plocha bude na zimním stadionu až srpnu, odehrával se program pro mladé hokejisty i zájemce z řad veřejnosti na suchu. Pod vedením 4 klubových trenérů probíhaly sportovní programy zaměřené na podporu hokejového růstu dětí. Tak vzhledem k tomu, jaká je situace v dnešní době, tak jsme se snažili pojat ten kemp víceméně jako herní formou a zábavou a ulehčit rodičům vlastně to starání se o ty své vlastní děti, aspoň ten jeden týden teda v měsíci, s tím, že navážeme na přípravu vlastně již na ledě, kdy příští týden začneme mrazit a přejdeme plynule na tréninky na ledě. Nácvik práce s hokejkou, trénink rychlosti i vytrvalosti zvládli účastníci kempu podle své hokejové zdatnosti. Snažíme se rozvíjet vlastně všestranný pohybový aparát a tak, aby tou zábavnou formou vlastně ty děti to bavilo, protože máme rozptyl od nějakých 6 let až po vlastně 12, což udělat pro tyto děti nějaký trénink tak, aby to mělo hlavu a patu, je dost složité. Někteří chlapci se věnují závodnímu hokeji již několik let. Pro jiné byl kemp prvním odborným seznámením s hokejovými základy. Hokej hraju 6 let a oddíl reprezentuju za mladší žáky. Proč jsi si vybral hokej? Tak hokej jsem si vybral, protože jsem od mala chodil na školku bruslení a jednou se nás jeden pan trenér zeptal, že jestli nechceme chodit na hokej, a mně se líbilo brusle, jak jsem řekl, že tam půjdu. Nelituješ? Ne, nelituju vůbec, jsem spíš rád. Hraju 3 roky hokej a líbí se mi tady. Do programu zařadili organizátoři také 2 celodenní výlety. Malí hokejisté navštívili akvapark Vodní svět ve Velkých Karlovicích a vypravili se prozkoumat z brašovské aragonitové jeskyně a hranickou propast v Teplicích nad Bečvou. Na táboře se mi líbí a hodně věcí, je tady spousta dobrých lidí, je tady zábava, hodní trenéři. 5 dnů plných sportu, pohybu a zábavy plánuje klub HC Bobři zorganizovat i v dalších letech. Motivací je jim spokojenost všech 17 letošních účastníků. 28. července odstartoval 8. ročník Handy cyklomaratonu. Tento etapový cyklistický závod je unikátní tím, že se ho účastní také zdravotně postižení sportovci. Před těmi je 111 hodin dlouhá výzva v podobě 2222 kilometrů dlouhé trati. Hlavní myšlenka v tuhle chvíli je propojit všechny kraje, oběd celou republiku. Trasa je dlouhá 2220 kilometrů a ta nejhlavnější myšlenka je propojit lidi s různými handicapy, jak říká
pan Herman Wolf, všichni máme handicap, jenom na každém z nás je vidět trošku jinak. Jedna z etap vedla i přes Středočeský kraj. Na trase dlouhé, téměř 32 kilometrů, měli možnost závodníci vidět zajímavá turistická místa, jako je například hrad Kokořín či zámek Veltrusy. Tento závod podpořil i Středočeský kraj. Tohle se nám právě na tom líbí, že se prostě dají dohromady všechny kraje, každý kraj se svým způsobem podílí na téhle akci, projedou se všechny kraje, ukážou se zajímavá místa těch krajů. Paní hejtmanka poskytla záštitu tomuhle závodu, tomuhle podniku a Středočeský kraj přispěl částku 50 tisíc na to, aby se všechno podařilo tak, jak se podařit má. Oproti minulému roku se Handy cyklomaraton odehrává výhradně na území České republiky. Navíc týmy nemohou kombinovat trasy tak jako loni, ale drží se vyznačené cesty. Letošní ročník je jiný jenom v tom, že letos netrasujeme trasu si sami podle jednotlivých průjezdných bodů, ale je nám pevně daná, což uvidíme, co nám novýho přinese. Ztratíme možná trošku dobrodružství, ale třeba zase jiný najdeme. Zároveň ještě jedeme s opačným směrem než v předchozích ročnících, ale letos ani nemáme žádný výjezd do jiné republiky okolní, je to čistě jenom v České republice. Jak si vedou jednotlivé týmy, případně váš favorit, můžete sledovat živě na webových stránkách cestazasnem.cz. David Vilček, Televize Praha.